I na koště. Saxofon. Já na něj určitě umím, ale já už jsem na něj 5 let nehrál a předtím taky ani jednou. A co jsi Karel Gott, nebo co? Co jsi Karel Gott? Já jsem Felix Slovák. Já jsem Felix Slovák, ne Slováček. Slováček je malý, ty jsi velký. Já jsem Slovák. To je meš dolů, by tam už si životě nenapust. Však jsem na to 5 let nehrál a předtím taky ani jedna. Hej! Vlastně. Buďte rádi, že to je za námi. To právě začíná. To co chceš? Vasile, mohl bys mi dát 3 vteřiny naučit se na saxofon. Neposlouchej ho, hraj! Ani čas, 3 sekundy. Jano, Já učím.
To Dada si tam zapomněl. Dada! To know how to. A já na! No. Ještě to. Dada! Da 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 Vasil Nejdu. Já jsem jenom varoval, ne? Jaro. Jaro.